No. Takže čau lidi, já jsem Lilek66 a společně s Diamond Kingem vás vítám u nového videa bronzového speciálu. A takže my si řekneme teda, co kdo dneska, nebo co kdo dělá. Budeme to říkat si to zase. Takže jakoby vlastně řekneme třeba pračka dělá šplouch. A babička dělá co? Chci. Prosím tě, Diamond Kingu, mluv trošku jako normálním hlasem. A babička dělá babička dělá vtip, tak záchod dělá spláchy. pračka dělá žblunky. Nesmí tolik, ať nejsme jakoby blázni. Jo a Ticho. No a další mě napadlo. Židlička dělá au. a hřebík dělá mlátí. A Cigareta dělá hůj. ano, a tak třeba vstup dělá rzu. No jo, počkat. Ne, točíme nevicko. A také no co? No, to je no, ale zrovna natáčíme v dešti, takže máme takhle zvuklý mobily. No je to tak. A zrovna já tady skáču bungee jumping. Pozor, tam nejsem. Jo, tak dobrý, takže ještě bychom mohli třeba říct Kabela dělá šusty šus. Já budu ještě dělat stříbrný a zlatý. Zlatý bude na Štědrý den, ano, stříbrný bude někdy teďka taky. Tak a Videa doufám, že se video líbilo, pokud jo, dejte like, odpěrný komentář, já se s váma loučím a já taky, takže čau.